V tomto videu bych chtěl trochu rozebrat Moivrovu větu, která je velice užitečná při počítání s komplexními čísly. Určitě už jste ji někdy v učebnici zahlídli, takže její tvar si možná pamatujete. Zní takto. Kosinus fi plus i krát sinus fi. A ještě než budu pokračovat, ale se tím zastavím. Máme tady goniometrický tvar komplexního čísla. Jenom takovou poznámku na okraj. Když máme goniometrický tvar, tak víte, že máme absolutní hodnotu z tohoto čísla a pak tedy kosinus fi plus i krát sinus fi. A tedy tak toto je takové komplexní číslo, kde ta absolutní hodnota je 1. Můžeme napsat 1 krát a teď kosinus fi plus i krát sinus fi. A když je to tady jednička, tak se jedná o komplexní jednotku. Takže Moivrova věta se zabývá komplexními jednotkami. No, my pak si ukážeme, jak se to dá jednoduše rozšířit, ale zatím tady se budu zabývat jen takto. A chtěl bych jenom tedy ještě poznámku k tomuto geometrickému tvaru. Když si zakreslíte do soustavy souřadnic, tady máme reálnou složku, tady imaginární, tak pokud se zabývá komplexními jednotkami, tak ta čísla leží na kružnici, která má střed v počátku a má poloměr 1. Tady by bylo číslo i, naše oblíbené číslo i. Takže ta Moivrova věta se zabývá čísly ležícími na takovéto nějaké kružnici. Řekněme, tak to nechť toto je kružnice a ty komplexní notky, které leží na ní, tak takovými čísly se zabývá Moivrova věta. A co tedy říká? Že když máme komplexní jednotku a umocníme ji na číslo n, které je celé, n je celé, tak dostaneme číslo komplexní kosinus n krát fi, kosinus n krát fi, n krát fi plus sinus, a tady musí být ten úhel samozřejmě zase stejný, sinus n krát fi. Tak. Takže vzali jsme to, čím umocňujeme, a jenom jsme vynásobili ten úhel, takže pokud si představíte nějaké komplexní číslo tady v tom obrázku, tady máme kosinus fi plus i krát sinus fi, čili je to komplexní jednotka, to znamená vzdálenost od středu je 1 a úhel tady mám nějaký fi, takže to je nějaké komplexní číslo z, tak když jsme ho umocnili na n, tak co jsme udělali? Provedli jsme otočení a ten úhel, protože vzdálenost byla stejná, a ten úhel jsme s n násobili, takže třeba z na druhou a použijeme nějakou další barvu. Tady by bylo z na druhou, ten úhel by byl 2 fi. Tak. No. A tady právě z toho je vidět jedna věc, kterou jste se asi dozvěděli úplně v prvním komplexních číslech. Když umocníme i na druhou, i má úhel, nebo jo, ten úhel fi je u i 90 stupňů. To je vidět jednak z obrázku, jednak i možná, kdybychom chtěli i dostat do tvaru kosinus fi plus i krát sinus fi, tak máme jenom tu část imaginární, je to vlastně 0 plus 1 krát i, takže jaký úhel musíme mít, aby sinus toho byl 1? No 90. Máme kosinus 90 stupňů plus i krát sinus stupňů plus i krát sinus 90 stupňů, pardon. Tak dostaneme 0, kosinus 90 stupňů je 0 a sinus 90 stupňů 1. Takže fi je 90 stupňů, což je tedy samozřejmě vidět úplně nejlíp, když si představíte tedy soustavu souřadnic.
Takže máme i, no a UL jsme zdvojnásobili, čili i na druhou, když umocníme i na druhou, tak dostaneme kosinus 180 stupňů, 180 stupňů plus i krát sinus 180 stupňů, což je ten UL 180 stupňů, je přímý, čili toto číslo, což je samozřejmě minus jednička. Tady, pokud znáte alespoň trochu geometrické funkce, tak víte, že kosinus 180 stupňů je minus 1, a sinus 180 stupňů je 0. Čili i na druhou je minus 1. Takže tento základní poznatek je vidět krásně i z Mohaverovy věty. No a tady jsme mluvili několikrát o tom omezení, že Mohaverova věta platí jen pro čísla, která jsou komplexními jednotkami. No, takže co uděláme, pokud bychom měli číslo, které komplexní jednotkou není, je celkem na snadě. Tady tu závorku, když smažeme, nebo tak, když budeme mít číslo, které není kosinus phi plus i krát sinus phi, ale má tu vzdálenost větší třeba, nebo obecně nějaké r, a to celé budeme moci, to musíme celé komplexní číslo, čili r krát kosinus phi plus i krát sinus phi, a to celé umocníme na n, doufám, že to ještě stále přehledné, tak když máme mocninu součinu r, máme jeden činitel r a druhý kosinus phi plus i krát sinus phi, takže můžeme umocnit toho jednoho činitele plus a pak druhého činitele. Takže r na n tou, a teď toho druhého činitele už víme, že když umocníme kosinus phi plus i krát sinus phi, tak dostaneme tady to kosinus n krát phi plus sinus n krát phi, ale musíme samozřejmě dát do závorek. Takže tak. Takže r krát kosinus phi plus i krát sinus phi na n tou bude r na n tou a krát kosinus n krát phi plus i krát plus sin n krát phi. Když si dosadíte jedničku, tady dostanete 1 na n-tou, r na n-tou, 1 na n-tou bude pořád 1, čili to je ta Mohaverova věta, ze které jsme tady vyšli na začátku. No. A teď se pokusíme tady umocnit nějaké komplexní číslo. A když máme takhle pěkně zadané v geometrickém tvaru, tak je to jednoduché, jenom vynásobíme ten UL. Ale problém nastane tehdy, když to číslo není zadané v geometrickém, ale v algebraickém tvaru. Takže podívejme se na takovýto příklad. Máme číslo 5 odmocnin ze 3 plus i krát 5, no 5i, tak, plus 5i, a chceme ho umocnit na 7. No, první krok bude ten, že ho převedeme na tvar geometrický. Ten algebraický tvar převedeme na geometrický, protože jenom ten jsme se dozvěděli z Mohaverovy věty, nebo z té rozšířené věty, jak ho máme umocňovat. Tak. Takže první úkol bude to číslo převést do tvaru jenom toto číslo, ještě bez té mocniny, převést na tvar geometrický. Takže napřed zjistíme absolutní hodnotu, protože geometrický tvar je dán jaksi absolutní hodnotou z toho čísla a úhlem. Takže například zjistím absolutní hodnotu. Doufám, že si pamatujete, jak zjistím absolutní hodnotu. Vezmeme část reálnou, umocníme ji na druhou, vezmeme část imaginární, umocníme na druhou, sečteme a odmocníme. Takže máme a plus bi a chceme zjistit absolutní hodnotu, tak to je a na druhou plus b na druhou. Takže 5 na druhou krát umocněná ze 3 na druhou je 3, a plus 5 na druhou, a to celé pod odmocninou. Tak, aby jsme si trochu ušetřili počítání, tak to 5 na druhou vytkneme a odmocníme, takže dostaneme, aby to bylo zřejmé, co dělám. Mám tady 5 na umocněnou na druhou, a tady zase 5 umocněnou na druhou, takže to můžu přepsat jako 5 na druhou, a tady máme jako 3, tady jedničku, a odmocňuji. Takže 5 na druhou, to celé pod odmocninou máme 5. A 3 plus 1 je 4 a to celé
A 4 odmocněno, to je 2. Takže 5 krát 2 je 10. Takže zjistili jsme a absolutní hodnotu a teď potřebujeme zjistit UL phi. No. My víme, že reálná část toho čísla má být 5 odmocnin ze 3, čili ale tedy tak. Možná tak. Máme 5 odmocnin ze 3 plus 5i. Chceme dostat do takového tvaru, kde budeme mít absolutní hodnotu, to je 10. A teď budeme mít kosinus phi plus i krát sinus phi. Tak, vydělíme desítku. Co dostaneme? Dostaneme odmocnina ze 3 polovin plus 5 desetin 1 polovina i se rovná kosinus phi plus i krát sinus phi. No. Tady máme reálnou složku, tady máme reálnou složku. Takže nám stačí víc tady z této informace, ale musíme si uvědomit ještě ten UL phi, že má být v prvním kvadrantu. Vždycky možná úplně první otázka, když zjišťujete ten UL, v jakém kvadrantu leží. No. Takže to stačí si podívat na znaménka. Tady máme plus a tady máme plus. Takže ten kvadrant je první. No, to je, vždycky si představte nějaké číslo, víme, že ta reálná část je kladná, čili nějaké číslo tady, nějaké, a tady je ta část imaginární, zase kladné číslo, čili jsme v prvním kvadrantu. Jsme v prvním kvadrantu, no. Tento obrázek radši smažu, takže první kvadrant. První kvadrant. No. A kosinus phi se má rovnat odmocnině ze 3 polovin. Mohli bychom využít té druhé geometrické funkce. Sinus phi se rovná 1 polovina. No. A rovnou, kdybychom se takhle nerozepisovali, tak by stačilo by si prostě jenom uvědomit, že to je, když bychom se to takhle obecně, tak máme tady kosinus phi je rovno a lomeno a 10 to je ta absolutní hodnota z. Čili takto jsme dostali, my jsme 5 odmocnin ze 3 a to jsme viděli desítkou, dostali jsme odmocnin ze 3 lomeno 2. No, teď z toho můžeme zjistit UL phi. Kosinus phi se má rovnat odmocnin ze 3 polovin a já si myslím, že než si pamatovat všechny ty hodnoty na vzpomeň, tak nejlepší je si jenom představit pomocí trojúhelníku, pomocí kterého se to možná odvozovali, často se to pomocně odvozuje, rovnostranný trojúhelník, který má délku strany 1, to je nejjednodušší. Má délku strany 1, tak když si ho rozpůlíme, tady bude jedna polovina, tak možná si to pamatujete, protože se velice často máme výšku v rovnostranném trojúhelníku, že je rovná odmocnině ze tří polovin, ale pokud ne, tak to jde zjistit z Pythagorovy věty, protože tady je pravý UL, takže máme jedna na druhou, to je jedna, plus jedna polovina na druhou je Minus samozřejmě, protože máme, toto je přepona a zjišťujeme odvěsnu, takže jedna minus, jedna polovina druhou je jedna čtvrtina. A to celé pod odmocninou, to jsou tři čtvrtiny pod odmocninou, čili odmocnina ze 3 lomeno odmocnina ze 4, odmocnina ze 4 je 2, čili dostáváme toto číslo. No, a když se podíváme, odmocnina ze 3 lomeno 2, To máme tady. To je ta hodnota. A náš zajímá UL. Kosinus je přilehlá ku přeponě. Čili tento UL je UL phi. A jemu tedy odpovídá odmocnina ze 3 lomeno 2 ku přepona ku 1. Ku přeponě ku jednice. Čili pořád odmocnina ze 3 lomeno 2.
A tento úhel je kolik? No, rovnostranný trojúhelník má všechny úhly 60 stupňů, půlka je 30 stupňů. 30 stupňů. Na tom, proč si myslím, že tento trojúhelník je dobrý pro představu, jednak tu hodnotu, pokud si nepamatujete, tak častým používáním si rozhodně zapamatujete, ale navíc tady ani nebylo potřeba si ji přesně pamatovat, kdybyste neměli úplně jistotu, protože víte, že to, že tato délka jedna polovina je zřejmé, takže délka té výšky musí být ta druhá hodnota, když si pamatujete ta s tou divnou odmocninou, tak to je tady a víte, že kosinus je přilehlá. A úhel, větší úhel je samozřejmě tady 60 stupňů, tady musí být menší úhel 30 stupňů. Takže máme 30 stupňů. Tak, teď už můžeme zapsat to číslo, které jsme dostali na začátku, pomocí goniometrického tvaru, tak to řeknu. A bude to, zjistili jsme absolutní hodnotu, že je 10. Takže 10 krát, a teď máme kosinus 30 stupňů plus i krát sinus 30 stupňů. Takže toto číslo je, můžeme zapsat jako tento výraz. Možná ještě pomocí pi. Tak, jak by to bylo pomocí pi? Ten úhel 30 stupňů je pi šestin, takže kosinus pi šestin plus i krát sinus pi šestin. Většinou se využívají radiány než stupně, když mluvíme o komplexních číslech. Takže, a naším úkolem je umocnit toto číslo na sedmou. Takže máme takovéto číslo a chceme ho umocnit na sedmou. Takže umocníme napřed tu absolutní hodnotu, tu vzdálenost od počátku, a to je 10 na sedmou. Nebudeme vyčíslovat zbytečně psaní spousty nul, necháme takhle 10 na sedmou. Fajn. A teď pomocí, pokud si pamatujete tu Maurovou větu, jak jsme mluvili na začátku, vezmeme jenom to čísílko, kterým umocníme sedmičku, a vynásobíme tím ten úhel. Takže úhel fi bude 7 krát pi šestin. 7 krát pi šestin. Takže dostáváme kosinus 7 pi šestin. 7 pi šestin plus i krát sinus, a tady bude zase ze 7 pi šestin. 7 pi šestin. No. Ale my jsme číslo původně dostali ve tvaru algebraickém, takže by bylo vhodné ho zase převést zpátky do algebraického tvaru. A ono ostatně to bude, a je to i ten zápis bývá kratší většinou. Takže většinou se uvádí v tom algebraickém. 10 na 7 je fajn, to zatím nechám. 10 na 7, tak tím asi roznásobíme nakonec. Ale i když to asi nebude úplně nutné, ale když chceme převést z goniometrického tvaru na algebraický, je to o moc jednodušší než z algebraického na geometrický. Stačí pouze vyčíslit tu hodnotu. Kolik je 7 šestin pi? No, takže zase napřed důležité, aby jsme věděli znamínko. Představím si jednotkovou kružnici. 7 šestin pi. Tady je úhel pi, když máme tady nulu, tady je pi. Takže 7 šestin pi je o něco víc než 1 pi. Ten úhel je někde tady. Tak. A víme, že kosinus je na ose x. Tady je kosinus. Kosinus fi je tady. Tak. Takže tady je kladná polosa, tady je záporná polosa, znamínko bude mínus. Znamínko bude mínus. A teď ještě ta hodnota. Ta hodnota, tu zjistíme jako z toho prvního kvadrantu, když si odečteme od tohoto pi, dostaneme tady nějaký UL, kolik? 7 šestin minus pi je pi šestin. Šestin. To mělo být pi, tak. Pi šestin. Tak.
ta hodnota bude stejná, ale jenom v absolutní hodnotě. Nebo absolutní hodnota toho čísla bude stejná, proto jsme tady dali to znamenko. Vy si vybavujete tady takovýto obdélník. Všechny tyto hodnoty, pi šestin, tady toto by bylo 5 šestin pi, 7 šestin pi a tady 11 šestin pi, budou mít stejnou absolutní hodnotu a znamenko zjistíme právě, když si představíte, v jakém kvadrantu leží a na které ose máme kosinus fi, pak sinus fi, kosinus, takže a 1 šestina pi, a zase, když se podíváte na trojúhelník, 1 šestina pi, to je ten menší úhel, nás zajímá kosinus, to je tady ta strana přilehlá, takže dostáváme odmocnina ze 3 polovin. Tak minus odmocnina ze 3 polovin, fajn, a plus i krát, a teď sinus bude mít jakou hodnotu. Jsme ve třetím kvadrantu, takže i sinus, který je na ose y, tady máme sinus phi, tak ten tady bude mít taky zápornou hodnotu. Takže plus i krát minus a když byl kosinus rovněž odmocnina ze 3 polovin, tak z toho trojúhelníku hnedka bez přemýšlení vidíme, že sinus musí být 1 polovina. Že minus i krát 1 polovina. No, pokud bychom to chtěli úplně, aby jsme viděli jednoznačně tu část reálnou a část imaginární, tak to můžeme rozepsat jako 10 na 7, jako minus 10 na 7 krát odmocnina ze 3 polovin a teď plus, teda minus, zase tady máme minusko, minus 10 na 7 krát 1 polovina krát i. A možná si myslím, že to vytknuté 10 na 7 je trochu lepší, ale tady aspoň vidíte, tady vidíte tu složku reálnou, složku imaginární, docela pěkně. Takže to je výsledek. 10 na 7 krát minus odmocnina ze 3 polovin plus i krát minus 1 polovina. To je mocnina toho čísla, které jsme měli na začátku. Já už se ho sice nepamatuju, ale můžu se podívat. To číslo bylo zadáno takhle. Takhle 5 odmocnina ze 3 plus 5i, musím na 7. Je to to číslo.